Když to se říká, ti to běhá, ale ještě bych řekl, ti to běhá, ty hluka ti píchají teda. Jo, a hlavně oni prostě nezakopni a doufám, že se nejpozději 23. uvidíme. Díky moc, Milane, díky. Děkuju, ať se daří. Předávky, ale blíží se opět předávka mikrofonu, takže Šimone, je to tvoje. Trošku nám to zase zlobí. Zkusíme najít optimální místo po druhé. Tak, co tady? Jo, to vypadá dobře. Jinak ti, co doběhnou, tak zde v modrém stanu, ne u té časomíry, zde vlastně zvenku, mají možnost si vzít termoblanketu. Tak jak jste to viděli vlastně na pražském maratonu, určitě to doporučuji. Zahřeje. Co? Doporučuješ taky? Jasně zahřeje a vypadá hezky. Ten opravdu jako je profesionální. I ti nejlepší maratonci ji mají. Takže přijďte si sem dozadu po tom modrému stanu. Tam, kde se předávaly vlastně tašky, tam, kde si berete vody, tak tam si když tak přijďte potom pro termoblanketu po závodě. Případně i před závodem. Minulý týden jsme startovali závody v Plzni a Českých Budějovicích.